Takže nazdar. Dneska si zahrajem poprvé hru Go s přáteli, jelikož přátel nemám, tak jsem tady našel nějaký random týpky, tak jdeme na to. Tohle bude těžká mapa, jelikož to hraju asi po druhý. Tak pojď no. Nice. Jamka víc než dobře. Jdeme na další jamku. No. Co? Ale nádhera. No tak zatím vedeme, ale to přijde. Ale ne. To mohlo být krásně na jednu ránu. Tak na dvě no. Tak snad jsme si udělali menší náskok. Jemka číslo 4. Tady se vytrestám. Nádhera, co mě nečekal. Tady se trošku šoupnu. Ne, ale ne. Ne, tohle bude špatný. Spytel. To prostě není možný. Ne. Tak tady jsem se vždycky vyšťuchala, ano. To jen to prostě nedám. Konec. Nevím, to nevím, co prostě dělá. Ne. Tak jediný Oskaropo to dal. Co máme tady? No. Nice. Tak ale. Teď jsem si trošku spravil chuť. Stále vedem. Myslím, že cesta je tady. A to bylo moc. A to bylo špatně trefený. Tady to bude o tom to trefit prostě dobře, no. Ne, co to dělám? Na 7, to mohlo být třeba tak na 4, na 5. Ne, ale ne. Proč?
Výborně. Na 3, no. Na 4 dokonce, na 4. Týpek to dal na 3, no. No, to se... Začíná mě týpek dohánět. Pomalu, ale jistě. No míři přesně, tak to mohlo být krásně na dva. Ale tři jsou taky dobrý. To je asi na jistotku, to zkusím zahrát. Teď. To bylo hodně. Mohlo být krásně na 3. No, jsme za půlkou a už ztrácí jenom 6 bodů. Dopraví. No. Ale na. Proč to tam bylo zúžený? Sedm na deset, no. Musíme jolo. Stoj, stoj, stoj! Ne, už to, ale... Ano, tak to je ještě lepší. A to byl můj poslední šťouk, takže hezká 14. No, tak to bylo hodně špatný. Jop, jsem tam. Jeden bodíček mi chybí. Ano, výborně. Prosím.
Jako vážně mě to vyhodí ven z mapy? Tam, že tamhle bude jamka. Aha. Ale ne, to byla malá. A 7. Jeden bodík. Do konce. Jeden bod, 3 jamky. O, to tady to vidím velký špatný. Aha, takže týpek už to dal, takže já už jsem prohrál, protože týpek už je tady. Samozřejmě. Tak gratuluju týpku, no, protože mám poslední 2 jamky. Na 3, co bych tam soustředil. Tak pojď týpku. Jako... No dobře. Očividně týpek to trefil lépe. No, to mohlo být. No, tak to bude krásné druhé místo. Tak tohle byl můj první golf. Golf s přáteli, bez přátel. Tak snad příště. Dík a čau.